Jak to uděláme? Ale kdože nás vypek dneska? Kuba. Ludvík Kuba. Kuba Ludvík zmrt. To natáčíš mě, ne? Nebo sebe? Ne, tebe, vole. Aha, tak to je hezký. A co mám říkat? Máš nějaký scénář? Nemám. Ale měl bych kontakt na jednoho scénářistu. Dnešek je docela takovej dost ředitelský. Ředitelský? Proč? Kadeřníka v 11. Jo takhle, jakože už nepotřebuješ. že už se to řídí samo. Nebo já on se o to Jirka Kšír postará, ale má to více Robina, ty vole, to nemůže dopadnout špatně. No, takže náš Kubíček, kameraman, to dneska vypek, respektive nezvedá očistí telefony, takže asi slušný večer, takže jsem musel si kameru do ruky já, když to jsem vůbec nechtěl a snad ho probereme během dne. Teď jedeme tady do ulice u Plzně směrem západ na Stříbro a dělali jsme tam na jaře, v podstatě ještě někdy v únoru, kanalizační přípojky, vodu, elektriku a tak dále. Majiteli se pak doděláme něco na baráku a teď tam doděláváme terénky okolo, nějaký štěrk a tak podobně. Jsou vlastně 2 baráky vedle sebe, 2 kamarádi, takže já tam mám teď traktor bagr, aby už tam měl něco dělat, tak se tam na to jdeme podívat. A musíme domontovat hadice na naklápěcí lopatu, kterou jsme kupovali na traktor bagr novou. Jsme si nechávali dělat, takže mechanik natahal hadice od rozvaděče po rameni a já teď musím doměřit ten konec na té násadě a dát tam rychlo spojky, aby to fungovalo. Takže tak zatím. No takže dnes spíš dobré dopoledne než dobré ráno, ale chce jsme to nezvládli, ale pohoda, ale dobrý, ale zase fresh haircut, sranda byla. Jak se cítíš v hlavě, tak máš výsledky. Takhle jo, ty vole, to řekl určitě Markus Revolta. Budou ti říkat, ať uděláš tohle a tohle, a pak budeš tímhle a budeš mít tohle. No, tak co dnes je na programu? Takže ráno jsme byli v té ulici, to jsem měl ten samovlog vstup. A? Už mám rychlospojky hadice, že tam teď jenom zpátky namontujeme. A dneska totální objížděčka, protože teď jsem byl měsíc v kuse od rána do večera na bagru, takže a dneska jsem si tam domluvil volno, protože se jim to i ohodilo, se čekáme na nějaký kole a betony na té vozovně. Takže dneska mám takovýhle tady s klukama v objíždění a koordinaci neboli ředitelský den. Výborně, kapitánský. To bude teď rovně? Jo. Takže dneska bude spoustu vstupů ze spoustě míst. Moc děkujeme, vážíme si toho. Ne první komentář, ale první takovejhle jako s pozitivní další vazbou od Antonína Tichýho, tím ho zdravíme do dalšího videa. Antonín Tichý. Gang. Je to hezké video, jste úžasní, Lavísek, Mucík, boží. Takže super, jen tak dál. No a vyhlásíme ty asi nějakou potom soutěž, co, Kubo? No, při 100 odběratelích musí být soutěž. To bude nějaký speciál, ale za každý koment bych dal něco. Co třeba? No. Den s panem kapitánem v bagru. Každý koment a sdílení. Dáme kámo otočku na lžíci. Hledání člověka, nebo něco takovýho. Nebo jak dělají v Americe, jak ho uvážou na tu kurtu a houpou ho na té lopatě. Takže ještě jednou moc díky Antonínu Tichýmu a chci další komenty. Dar.
Ty vole, ono to krátce kam. Protože já jsem měřil tu druhou. A ta je delší, že jo. To budeme muset tady někde to potáhnout. Kde nám to vyšlo. No, to jde. Můžu popotáhnout už tak nějak? Někde by to chtěl popotáhnout, tady. Jsem to teda přivibroval jako kokos. A nebo jít ještě níž. To by to bylo. Tak. No, lepší. To měl začít natáčet už před 4 rokama. To jo, veď. Tak dřinou ty sračky. Hele, hadice namontovaný, sávka funguje, musíme trochu ubrat tlaky, taky moc rychlý. Musíme dát takový vymezovací podložky dovnitř. Ale dobrý, Pepa si tam s tím hraje s terénníma úpravama, obsypává barák štěrkem, aby se tam kolem něho dalo chodit. Mimo jiné tam jsme dělali kanalizační přípojku dlouhou asi 80 metrů to bylo. 80 metrů, elektriku, vodu. U toho jednoho baráku už jsme ten štěrk dělali, tam už je hotová i plocha, teď se to dodělává u toho druhého. No a možná někdy tam budeme dělat nádrž a tak, ale to teď jakoby ty majitel neřeší. No jinak Pepa je nový strojník náš, zatím teda chodí jenom brigádně, jak má volno v práci, ale doufám, že od nového roku budeme mít dalšího, teda jehož ho přijmem. A teď jedeme Mrkačka, atletický stadion, tam to kluci zvládli mnohem rychleji, než Imon počítal, takže v půlce týdne hotovo, místo do pátku. Je tam zkouknem, měli už se mají stěhovat, jedou do Jipovic, tam prodlužovat nějakou trubku, jednu paní a pak se zastavíme v Letkově za klukama, tam musíme odizolovat tu výtavou šachtu. Pak pojedeme na Gais, to jsou haly skladovací a je tam jedna fabrika, která vyrábí krabičky na léky. A my jim tam děláme přes zimu údržbu, že jim tam solíme ty silnice a schrabujeme sníh. A teď jsme jim tam dělali patky základový pro kuřácký přístřešek, takže to skouknem to kluci dělali včera úplně sami. Betonovali a pak se podíváme za panem Končalem, neboli tiskovým mluvčím naší firmy. Ty dokončou trávník v Jipovicích. A pak bychom měli, pokud si teda stihneme ještě v Chrástu, buď dneska nebo zítra začít kopat základy pro váhu v novém výkupu Drahýkou. Není to kovošrot, jsme dělali náteční, a to je se něco jiného. Pán soukromý, který má truhlárnu, tak si bude z toho areálu i dělat kupnu kovu. No, teď očividně jdou kovy hrozně nahoru, tak do toho strašně lidí jako začíná investovat. Takže tam bychom měli dělat takový základ pro tu váhu, která bude vážit ty auta, buď jako návěs nebo osobní auto, který přijede s tím nákladem, zváží ho plný, auto se vysype, pak na tu váhu najde znova, zváží ho prázdný. A my musíme udělat teda ten základ, nějaký přípojky, že potřebujete elektriku a tak dále, tak dále. Takže tam bychom dneska měli začít, teď jsme měli tady ten fuck up trochu s tou hadicí, takže možná až zítra. Takže tak a oběd
Nevím, Jakube, já neobědvám, co ty? Taky to zvládnu bez. Takže drill. Talk, lokace, tak to náš ten špendlíček Mink. Atletický stadion, jsem v záběru, máš tam prstíček, abys tam mohl dát špendlík? Je tam. Atletický stadion, města Plzně, oplocení Brhaského sektoru. Tady se minulý rok dělala první fáze, jo, tady předtím byl tak nějaký starý plativo, prostě, který neplní účely, podle nějakých norem. Takže tady je nová strana celá. My jsme letos tady zbourali tu starou, tady byly základy starý. A udělali jsme nový základy. Dáme výkres, dáme schéma, ať víte, byly tam šmínky, beton, roura. Na provázek přesně kluci museli na rozteč podle olovnice to umísťovat ty středy, protože to prostě ty pole mají asi daný jako rozměr, že jo, aby se to pak mohlo smontovat. Takže teď okrát kluci přemístili bagr zase jinam, takže teď to tady poupravili. Teď si Imont tady bude stavět ty sloupy do toho těch základů. No a nás už pak asi čekají jenom finálky. Předpokládaná realizace Imontu byla 2x5 dní, my 1-2 dny, po druhý 3 dny. Takže oni 10 a my 5. Make money. Make money. Takže to čo. A to jsme to jakoby ještě pro ně dělali v hodinovce a ne fukou, takže jsme jakoby jim totálně vydělali prachy. Ale hlavně kvalita a ať to prostě jede, žádný tady postávání, tyjo, veřejné zakázky, že spíme na dálnicích. Viděl jsi včera Rytmus, co dělal včera na Instagramu. Jo, takhle. Takže natáčíš už, jo? No, takže jsem to natáčel. Víš, kdo tam je? Tam je Jirka a Robin. Co to je? Nazdar, nazdar. Jirka Kšír. Děláš Jiří. Jirka tady celý den hraje na telefonu, vole, a tam se pochůdne. Ale Jiříček přijel odpočatej z dovolený, už v minulém videu jsme viděli. Takže plný sil, když takhle... Já vidím to opálení, tyjo. To je vždycky to. To je teďka právě z těch dírek jsem tam sušil. Z těch dírek jsme tam slyšeli. Tak jsme v Letkově, zase update. Odlitý bedňáky, krásné překlady. Šalování překladu bylo blázinec, šílený, protože prostě jsme tak nechtěli jsme prefabrikáty, ale chtěli jsme, aby to bylo prolitý celou stvořilo, takže v podstatě ta stavba bude mít 2 věnce. Museli jsme si to vypokládat do vejšek pěkně, takže teď máme odtýk, teď čekáme, až nám to týden 14 dní uzraje a začneme na to skládat strop. Jirka teď tam děláte tu výtahovou šachtu, viď? Hydroizolaci, penetrákem, pásem asfaltovým. A ještě něco? Vlastně jsme dělali ty, že jo, celou tu armaturu jsme si museli svázat celou. Jo, a překlady jsme se taky vázali sami. Nechali jsme se teda nabohejbat v dopravě a v mechanizaci plzeňská firma, která má vlastně armovnu, takže ty nám podle výkresu jsme dostali od projektanta
nechali navohybat ty třmínky a ty železa, ale my jsme se tady už potom vázali pěkně sami, aby to bylo tak, jak to má být. No, teď si natíraj. Ještě něco nám řekneš, Jirko? Kdy bude další dovolená? Nějaký wellness, ne? Jenom wellness, prý. Příští víkend, příští týden je, 27, 28? Jo. Takže příští týden jdeme jenom do středy a máte čtvrtek volný, jsme si prohodili ty svátky v září. Ještě jsme dovazovali pruty k té zdi. To jsme taky nemuseli, ale chtěli jsme, takže máme vyvázanou vlastně tu zeď. To je z toho základu. Celý ten prut, co vlastně čumí, tak ten je provázaný postupně až úplně dolů. A my jsme si ještě navazovali další pruty, aby jsme je mohli navohybat do toho stropu a prostě to bude celý, to bude úplně betonová kostka. No, už nám Jirko zbývá jenom halu postavit. Betonovou. Máme celý portfolio. Takže pokud máme nějakého investora, který by chtěl skladovací halu, nebo výrobní halu, nebo jakoukoliv halu, prostě z betonu, ne z cihel, ale z betonu a ze železa, z armatury, tak já nevím, jestli tam ještě na příští rok najdu místo, ale Máš kalendář? vybyto právě, takže už je asi plno. Tak nic, no. Takže 24, a co jsme tam ještě našli v roce 20. Zdej postáváš, ona máš jít natírat. Má to tam v krvi, Ipovice, industriální haly. Ty máme jednou stavit tady. Takhle, jo? Co jste tady robili? Natáčel si patky, 5 patek, primitivní věc, nebo primitivní. Bylo to jako proklikovo pracný, jako ručně, ale úplně jednoduchý. Nařezali jsme si asfalt a s bíječkama, protože tam byly betony od té haly, nějaký kameny. 100 cm dolů se dal štěrk, vyvázali jsme si zase třmínky, takový sloupek, jenom ze železa pro sichr, 25 beton pod úroveň asfaltu a pak si nahoru kluci dali ty růžový kágečka, ty přijdou pryč, ty roury, ty jsou tam jenom jako, aby drželi tvar. Měli jsme nějaký osy rozměr toho přístřežku, který tam přijde a no, kamionáci. Složitá dopravní situace je klasicky. Buvá 2 v protisměru. Tak, budeme na sebe troubit teďka. No a dobetonovali jste do té úrovně, který to má být, protože to je trochu že, ve spádu a ta nejvyšší patka tam musela být 1,5 cm nad asfaltem, že aby tam jako když bude sníh a voda a tak. No a vlastně ty ostatní, které jsou zase níž, takže ty byly vejš s tím betonem. Že ty betonové teda to KGčka rozřízneme, dáme pryč a doasfaltujeme to, co jsme si tam vyřízli, no a můžeme předávat. A oni si tam potom na chemickou kotvu už přidělají ten, myslím, že hliníkový, ten hliníkový přístřešek pro kuřáky. No, ale kuřáci potřebují ideální počasí. Nazdar, nazdar. Tak co, dneska dobrý nebo na píču? Tak akorát dobrý. Něco mezi. Je tak nějaké přiložím roku k dílu teda. Tak ne no. Tak. Ale přiložil jsi. Jo? Přiložil, ale jo. Přiložil no. Jaký byl smek? Nebyl jsem. Brácha byl. A říkal, že na píču. Dík, brácho. Moc lidí. Klasika. Arena. Yes. Hele to, já bych jim odšpuntoval ten kanál, víš co? Kámo, super tobogán, víš co?
By bylo vidět, že se taky nefákám, rozumíš? Já až co, budu mít prosím značku oblečení, tak teď kupuji se Strauss má strašně kapes, ale až budu vyrábět vlastně značku, tak bude model kalhot Robin a ten bude mít kámo speciální kapsu v kalhotech na bonbony. Ne, na bonbony. Aha. Takže on denně sežere třeba, kolik těch sáčků? 4? 2 minimálně. Takže on nechce kladivu, jako kapsu na kladivo nebo na metr, na bonbony. To je moje nabíječka. Tady nás ještě čeká úprava se zahradníkem, který nás čeká. Jsem čekal, že tam bude ten zahradník někde čekat na tom záběru vedle, kámo, opřenej. No, takže Martin, shrň to. A co? Martin s náma nebyl, jak to Martin nás shrnul. Dneska to byla bomba, kámo. Dodělali jsme ten atleťák, terénní úpravy a tady jsme paní vyhrábli KGčko na poli znova, protože si to sedlo, bylo vypojené. Hotovo. Padla. Kluci mají 3/4 padla. Já pokračuju v krase jízdě. Klasicky. Tak. Vybito, Endešlus. Dron taky vybitej. Komenty, lajky odebírat. Tak. Objednávat díla u nás. A bude soutěž ještě. Prr.